Dobrý den, vítejte u dalšího prázdninového vysílání z Havlíčkobrodské radnice. A začneme informací pro řidiče. Od poloviny července město zhruba na 2 měsíce obousměrně zprůjezdnilo část Žižkovy ulice, a to v úseku od ulice Dolní po křižovatku Prokopa Holého. Do tohoto úseku se tak vrátí nejen automobily, ale i městská hromadná doprava. Na posledním, čtvrtém úseku opravované Žižkovy ulice, který je nejblíže k centru města, jsou v současné době hotové inženýrské sítě a jeho rekonstrukce by měla začít během 2 měsíců. Do té doby jeho část město zprůjezdnilo pro auta i autobusy. Technické služby Havlíčkův Brod po dobu obousměrného zprovoznění provedou úpravy tras MHD a budou platit s drobnými úpravami původní jízdní řády vydané na rok 2014. Veškeré informace najdou cestující na stránkách www.tshb.cz. Rekonstrukci Žižkovy ulice zahájil kraj Vysočina v červnu loňského roku. Její kompletní dokončení plánuje letos v listopadu. Na základě návrhu výboru pro sociální a zdravotní tématiku zřízeného Brodskou radnicí ocenilo město nejlepší pracovnici v sociálních službách. Celé to vychází z loni schváleného střednědobého plánu rozvoje sociálních služeb v našem městě a v rámci něho jedním z opatření je také, řekněme, zvýšení informovanosti lidí o tom, jaké jsou v našem městě sociální služby, kdo je poskytuje a také jací lidé za nimi stojí, kdo se o ty klienty stará. A právě v rámci toho jsme navrhli, že by bylo vhodné prostě vždycky vybrat nějakého pracovníka sociálních služeb a jeho ocenit. V prvním ročníku se sešlo 6 nominací. Nominovat může kdokoliv, to znamená kterýkoliv občan našeho města, případně pracovníci v sociálních službách, zástupci poskytovatelů, zástupci klientů. V zásadě tu nominaci může poslat kdokoliv s tím, že nominován by měl být pracovník, který pracuje v sociálních službách ve smyslu zákona o sociálních službách. Premiérové ocenění předali zástupci radnice v úterý 1. července ředitelce stacionáře Úsvit Daně Koudelkové. Svého ocenění, které jsem dneska dostala, si neskutečně vážím, protože ho beru jako ocenění nejen za rok 2013, ale jako ocenění své 18-leté práce v sociálních službách. Byly to roky nelehké, ale nevzdali jsme to nikdy a myslím si, že toto ocenění nepatří jenom mně, ale samozřejmě to vnímám jako ocenění celého mého personálu, který je, myslím si, v tuto chvíli jako perfektní, plně kvalifikovaný a bez něj de facto bych tady asi těžko byla. Dana Koudelková původně pracovala více než 20 let ve speciální škole u Trojice. Mám vzdělání na vychovávání a vzdělávání lidí s mentálním postižením. Po mnoha letech za učitelskou katedrou mě napadlo, že by bylo dobré nabídnout něco našim vycházejícím žákům, kteří pro míru svého postižení se nemohou jít někam vyučit, nemohou jít kamkoliv pracovat a vlastně po absolvování základní školy zůstávají doma a pomaličku, ale jistě ztrácí všechno, co se kdy naučili. Proto se Dana Koudelková rozhodla založit denní stacionář Úsvit. Ten v letošním roce oslavil plnoletost, 18 let provozu. V současné době pečují pracovníci stacionáře o 20 klientů s těžkým kombinovaným postižením. Příznivci dechovky si dali dostaveníčko na Havlíčkově náměstí v sobotu 5. července. Historicky první festival dechových hudeb v Havlíčkově Brodě se uskutečnil na počest již nežijícímu učiteli hudební školy Otto Bauerovi, který vedl žákovskou dechovou kapelu a vychoval mnoho známých hudebníků. Moc si vážíme člověka, který nás všechny, nebo většinu z nás tady učil hrát tu dechovku a
loni zemřel, takže na jeho počest, jmenuje se Otto Bauer, nebo jmenoval se Otto Bauer, a na jeho počest děláme tenhle festival. Otto Bauer v roce 1954 založil svoji kapelu a od roku 1960 učil v Lidové škole umění. Jeho dechový dětský orchestr se po jeho odchodu do důchodu v roce 1996 rozpadl. Vychoval mnoho úspěšných hráčů, z nichž 21 jeho bývalých žáků se věnuje hudbě na profesionální úrovni. To byl táta učitel, hlavně takhle bych to řekl, táta učitel, humorista, člověk, který do poslední chvíle uměl šprýmovat a proto nechceme, aby tady ta akce byla samozřejmě smutná a budeme doufat v to, že všichni lidi se tady pobaví a přijdou si na to svý. Vystoupilo několik dechových kapel, jako například Rebelka, Vysočinka, Božejáci, PM Band, ale i mladý havličkobrodský akordeonový soubor Pohoda. V doprovodném programu festivalu se také objevily staré automobily a motocykly veterán klubu Úsobí. Doufám, že dostaneme podporu a že se nám podaří oslovit ty samý lidi, kteří s náma do toho šli a že se to podaří uskutečnit znova. Publikum zaplnilo celé náměstí a tak je na snadě otázka, vznikne nová kulturní tradice? Město Havlíčkův Brod se snaží vycházet vstříc cyklistům i pěším a v současné době rozšiřuje síť cyklostezek ve městě. Jedna z nejžádanějších tras nyní vzniká podél silnice od města do místní části Šmolovy. Tato cyklostezka spojuje město Havlíčkův Brod s jeho dvěma místními částmi, po mé pravé ruce části Občiny a na druhé straně místní část Šmolovy. Následně z těchto místních částí se dostaneme po silnicích 3. třídy i do dalších obcí, jako je Lípa, Úhovelka, Okroulička a podobně. Ty důvody jsou dva. Za prvé, že nám záleží na rozvoji cyklostezek a ten hlavní důvod, který aspoň já považuji za hlavní, je bezpečnost, protože ta cyklostezka vede kolem silnice 1. třídy, která je poměrně rušná a řidiči určitě mi dají za pravdu, že když po této silnici jeli, tak se jim stávalo, že potkávali po silnici chodce, případně cyklisty a v tuto chvíli vlastně tito účastníci dopravního provozu by byli odvedeni z této rušné komunikace a bylo by postaráno o jejich bezpečí. A tato stezka vzniká především na četná přání veřejnosti. I dnes jezdí po silnici, kde se pohybuje víc než 8 000 aut za 24 hodin, takže po velice nebezpečném úseku, takže pokud my je převedeme po bezpečné cyklistické stezce, tak ji určitě budou využívat. Cyklostezka do místní části Šmolovy bude měřit bezmála 2,5 kilometru. Cyklostezka je rozdělena do dvou úseků a oba dva úseky jsou dlouhé zhruba 1,2 kilometru. Potom nám ještě na ní navazuje chodník ve Šmolovech podél zastávky, který je dlouhý zhruba 150 metrů. Celkové náklady dle výběrového řízení jsou 7,8 milionů korun a celá cyklostezka bude provedena v letošním roce. Tato cyklostezka je součástí generelu cyklostezek v okolí Havlíčkova Brodu. V první části bude pokračovat směrem do centra, kde se bude napojovat na další cyklostezky a dál bude pokračovat i za místní část Šmolovy, kde cyklisté budou mít další využití a budou moct pokračovat dál mimo Havlíčkův Brod. Do budoucna plánujeme její prodloužení podél Humpolecké ulice. Tomu nám prozatím brání most přes železniční trať, kde je úzký chodník, kde by nebylo možno cyklostezku provést, ale tento most má být v roce 2015 rekonstruován a ve spolupráci s ředitelstvím silnic a dálnic bychom následně tuto cyklostezku prodloužili. Po Havlíčkově náměstí, které nese novou podobu od roku 2011, projde velkou změnou také vedlejší Smetanovo náměstí. Jeho nový vzhled odsouhlasili zastupitelé téměř po 4 letech jednání a dělníci tady začnou pracovat nejdéle v září letošního roku. O konečné úpravě Smetanova náměstí se bavíme již mnoho let. Byla vlastně zastupitelstvem nominována komise pro revitalizaci Smetanova náměstí a v následné etapě, která by měla následovat co nejdříve, by se měla začít budovat komunikace, na které stojíme. Je to průběžná komunikace od spodu od Svatovojtěžské ulice směrem k Havlíčkově uličce a ta by měla dále pokračovat směrem na západ do ulice Beckovského. Takže tento komunikační prostor by měl být vyřešen, ale nebyla by to jenom komunikace pro vozidla, ale samozřejmě i pro pěší. Celá Havlíčkova ulice by se měla postupně přeměnit ve velmi kvalitní prostor pro chodce,
kteří budou z Havlíčkova náměstí směřovat na Smetanovo náměstí a dále k obchodnímu domu Alej. Na Smetanovo náměstí se tedy částečně vrátí automobily. Veřejnost se obává, že toto opatření naruší klidovou zónu tohoto místa. Právě pojednat vstup motorizovaných vozidel do lokality Smetanova náměstí bylo možná jedním z nejhorších rozhodování nebo nejdůležitějších a nejsložitějších rozhodování členů té komise. Já osobně se domnívám, že vjezd motorových vozidel do této úzké komunikace nebude v žádném případě zásadním problémem využívání Smetanova náměstí. My si musíme uvědomit, že se nacházíme na prostém centru města, kde je celá řada objektů právě na Smetanově náměstí. Jsou tady obchody, kanceláře, pošta a bez dopravy by bylo velmi paralyzováno využívání těchto objektů. Chodci budou mít absolutní přednost, ale ty vozidla sem dostat musíme, aby to fungovalo tak, jak to má, aby byli spokojení obchodníci, aby byli spokojení pronajímatelé nebo uživatelé těch kanceláří. Je to centrum města, potřebujeme sem dostat vozidla. První krok vedoucí k oživení Smetanova náměstí zastupitelé učinili už před 3 lety, kdy odsouhlasili demolici 3-patrového panelového domu. V letošním roce začnou práce na celkové revitalizaci této lokality. Dokončení radnice plánuje příští rok v létě. I o prázdninách pro vás radnice připravuje pravidelný měsíčník Havlíčkobrodské listy, který už byste měli mít ve svých domácnostech. Jestli jste ho ještě neprolistovali, určitě tak učiníte. V červencovém čísle se dozvíte více například o takzvaném centru osobní asistence, které funguje při oblastní charitě a pomáhá zdravotně postiženým osobám. Přineseme vám i aktuální informace o stavu dopravních uzavírek ve městě. V rubrice Osobnost měsíce vás seznámíme s výpernicí Hanou Exnerovou. Další pozvánka je na pátek 25. července, kdy pro vás Krajská knihovna Vysočiny připravila od 5 hodin odpoledne další z tématických večerů. Tentokrát je nazvaný Večer hippies. Akce se koná v rámci cyklu Večery s knihovnou k oslavám 120. výročí založení první veřejné knihovny v Havlíčkově Brodě. Další podobný večer se uskuteční v pátek 29. srpna. Více informací k těmto akcím najdete na níže uvedených webových stránkách. Poslední pozvánka je na kulturní středy a neděle na Havlíčkově náměstí, které zpestřují návštěvníkům i obyvatelům města celé letní prázdniny nejrůznějšími koncerty a kulturními vystoupeními. Podrobný program na tyto dny najdete na webových stránkách města v sekci informačního centra. Čas vymezený pro dnešní vysílání je u konce. Mějte se hezky a příště na viděnou.